Já vás srdečně zdravím, měsíční střelci, a vítám vás u vašeho výkladu. Budu si tady chvilku míchat karty a budu se na vás ladit. A podíváme se, co vás čeká v září. Musím říct, že zatím cítím tu energii, jak tady lítá ze strany na stranu. Úplně ty pozornost se stahuje různými směry, ale asi to nejdůležitější mi leží tady. Že dobře, jako centrální kartu máme božský plány, tedy že vám budou chodit určité nápady a inspirace, které budete realizovat. Zřejmě se vydáte i na nějakou zajímavou cestu. Nicméně máte tady stejně jako Hadonoši dvě karty pro těhotenství. Je tady možné tady otěhotnění, pokud je to ve vašem záměru, super, ale je tady mezi tím chaos, kdy člověk má nějakou zkroucenou perspektivu. Chodilo mi to už tadyhle u karty já sám, když jsem ji položil. Já jsem si říkal, jak chce člověk otěhotnět, když je sám. Samozřejmě, že to jde, ale vzniká tím nějaký chaos a je tady v tom zmíněná určitá zkroucená perspektiva. Jako kdyby si někdo měl pročistit motivy k tomu, co ho vede k tomu, že chce najít partnera. A zdá se, že tohleto není teď ten správný motiv, ale správným motivem by měla být cesta životem. Je tady nějaký dětský sen, který máte, na kterém ještě nějakým způsobem stavíte, ale vy jaksi, i když byste měli žít teď víc úžasu, a tak vlastně prožíváte něco, jako že máte přistřižená křidélka. A proč jsem říkal, že tahle karta je důležitá, je, že to je určité znamení z hůry, které vám přichází. A když si to vezmete, máme znamení z hůry, nápad z hůry a strmé břehy. Tedy v momentě, kdy člověk stojí v situaci, která je pro něj nevyhovující nebo nebezpečná, nebo se něčeho bojí, přichází nápad a přichází znamení. A člověk pak čelí strachu, jak říká karta Anděla Strážného. Chodí mi tady, že tady někdo sbírá odvahu k tomu udělat krok, který by třeba někdo jiný neudělal. Může se jednat o potrat, ku příkladu, protože tady máme převrácení ideje, převrácení záměru. Chci otěhotnět, jsem těhotná, nemám partnera, jsem sama, ale převracím ideji, dostávám dobře míněnou radu a sbírám odvahu k tomu kroku. Zároveň tady s tím máme spojenou osamělou hvězdu, cítím se v té situaci sám. Jak by se situace změnila, když by se mnou šel tou cestou někdo? Ale já se tady nemám o koho opřít. Možná to není nutné vztahovat jako čistě jenom na těhotenství, ale vzít to obecně na ten život. Že tady vlastně chybí odvaha pro určité kroky jenom z té podstaty, že tu vedle mě nikdo nestojí a ty karty jako kdyby po vás chtěly. Ačkoliv si sám, ačkoliv si v situaci, která není třeba záviděhodná nebo ve které máš zkrátka strach, ustup na chvíli stranou a představ si, jak jinak by to všechno mohlo být. Představ si, co se může rozpustit, co se může odevzdat, představ si, jaký máš možnosti. Dívej se na to trošku z odstupu. Ty vzdálení chodci, kteří jsou tadyhle v té kartě, mi pak naznačují právě tu nutnost poodstoupit nebo vidět věci z větší dálky. Cíl cesty, schody do nebe, cesta životem. Cesta životem, schody do nebe, cíl cesty, tak to dává větší smysl.
Mám tady dojem pořád v těch kartách, že tu nějaká duše odchází do světla. Schody do nebe, božské plány, plod, týká se to plodu. Ale je u toho anděl strážný, má to tak být. Zkroucená perspektiva pak může představovat naše chtění, naše představy o správném fungování světa. No, zamíchám si kartičky a podíváme se, co ještě k tomu máme vědět. Žena a dva muži, zjednodušíme to. Žena, která má dítě, je plodná. Muž, který vidí její krásu, pouze její krásu. A muž, který si dokáže představit vztah s ní. Muž, který není tak pohledný, možná je i starší, ale dokáže si s ní představit život. A tady je muž, fešák, mnohem mladší, možná víc perspektivní, ale oceňuje jenom její krásu a o nic víc mu nejde. Možná dobře zvažovat volby, co je důležité. Přijde mi, že tenhle muž je víc prakticky vybavený do toho života. Zároveň ta žena mi přijde, že ani jednoho z nich nepotřebuje. Já sama. Nicméně, když se podíváme do té karty, vidíme tam falický tvar. Je potřeba si dát pozor na ego. Své vlastní. Abych neodmítl něco, z čeho bych později litoval. Znamení z hůry. Žádejte si o znamení v září. Znamení mohou přijít sama o sobě jistě, ale chodíme, abyste si vždycky, když potřebujete s něčím poradit a nevíte si rady, požádali o informaci. Prosím o znamení do 10 minut. Pokud to znamení přijde, je to odpověď na mou otázku, pokud nepřijde, tak k té věci není už, co bych měla víc vědět. A znamená to pro mě to a to. Něco jako trošičku si programovat. Ale to znamení z hůry tam v každém případě je. A když si o něj požádáte, budou vám víc chodit. A pomůže vám to rozpustit strach, který tady v těch kartách je. Já v nich cítím takovou sevřenost. Není mi v ní moc dobře, jako když ve smyslu, než by to bylo těžký, ale špatně se v tom dýchá. A pak, když si vezmu tyhle ty dvě karty, tak mi vyloženě připomínají jako sexuální akt. Yoni a Lingam. A možná proto ty karty tady říkají, koho k sobě připustím. Koho k sobě připustím? Možná, že už tady někdo připuštěný byl. Ale možná se tady objevuje někdo jiný. Možná, že touha po dítěti. Která třeba může zůstat nenaplněná v tuhle chvíli. Se má naplnit až s někým jiným. Tak uvidíte. A já se budu těšit v říjnu. Mějte se krásně.